Já jsem v rámci programu, které s ženama procházím, dostala jednu otázku. My totiž taky procházíme různé fáze dětství a jedna žena mi píše: pamatuju si na dětství jen velmi málo, mlhavě. A ani nevím, jestli je to pravda, nebo si to vlastně můj mozek vymyslel. A já jsem chtěla pár slov věnovat právě tomu, co to znamená a co s tím, když si na své dětství pamatujeme jenom velmi málo, když máme mlhavé vzpomínky. Velmi často je to spojené s tím, že jsme v dětství zažívali něco, co nás bolelo. A tak jsme se podvědomě bránili a vytěsnili ty bolavé vzpomínky, což je určitá forma ochrany. Na druhou stranu, to, co vytěsňujeme, v nás na podvědomé úrovni může působit určité napětí nebo pocit neukotvení, nezakořeněnosti, protože nejsme ukotvení v tom, co je nám vlastní, jako kdybychom ztratili pevnou půdu pod nohama. Když se například nemůžeme rozpomenout na to dětství, tak je to jako kdybychom byli v mlze nebo na takové nepevné bahnité půdě. A máte trošku pocit pro to, co tím chci říct. A co s tím? Co s tím, když si naše své dětství nepamatujeme? Jedna věc je vědět, že to, že si něco nepamatujeme, má i svoji funkci. A současně většinou ten náš systém nám dává rozpomenout si, zrovna když to potřebujeme, ve svém vlastním čase. Protože my tím, že se třeba rozpomínáme na bolavé dětství, které mohlo být i traumatické pro nás z určitého pohledu, tak se dostáváme do proudu emocí, které samozřejmě nejsou úplně nejpříjemnější. A můžeme být plačtiví, můžeme být frustrovaní, můžeme být podráždění, můžeme být naprosto bez energie a bez motivace dočasně, ale většinou, když tyhle pocity máme, tak my prostě nevíme, co s tím, nevíme, kudy kam. A když bychom se začali rozpomínat, třeba i tím, že si sedneme a vezmeme si fotografie, začneme se dívat, tak se současně spojujeme hlubším způsobem se sebou. Ale co já jsem vám chtěla říct ještě navíc k tomu dětství, a protože všichni z nás jsme zažili v dětství nějakou bolest, všichni z nás jsme zažili dokonce určitou formu traumatu. To nemusí rovnou znamenat, že jste zažili fyzické násilí a něco opravdu hrubého, ale i takové zdánlivě drobné věci, jako že vás někde maminka nechala dlouho čekat a vy jste vlastně v tom raném dětském věku vůbec netušili, jestli se někdy vůbec vrátí a mohli jste se cítit totálně opuštění. Tak tyhle zkušenosti v různé formě máme každý z nás. A oni nás formují. Oni v nás vytváří určitou formu stresu. Současně, my to, že jsme něco takového zažili, můžeme měnit. Ona to není konečná. A my můžeme i zpětně, jak kdyby, měnit naše dětství, i když to zní nelogicky. A jak to funguje? Že my si vytváříme svoje vlastní ideální zkušenosti ve své fantazii. To mimochodem používají i děti, když jsou například, já nevím, dítě sirotek, tak si začne vymýšlet, že někde má maminku a tatínka a že oni na něj čekají a že ho mají rádi. A tohle je taková, to, ono to může znít, no jo, tak to dítě se balamutí, to není správně, že žije ve lži. Ale ona je to psychologicky velmi podpůrná technika, protože umožňuje, byť je to jenom fantazie, tak umožňuje doplnit přesně to, co v dané chvíli chybí. A tím, že my to doplníme na úrovni prožitku, i když je to prožitek v uvozovkách jenom na základě fantazie, tak tím se to začne propisovat do našeho systému. A my tím získáváme úplně jinou základnu pro sebe. My tím najednou získáváme přesně to, co potřebujeme. A přesně takhle funguje přepis limbického otisku. Je to úžasná metoda, kterou mi před 11 lety předala Elena Tonetty a ona zasvětila svůj život tomu, jak pomáhat lidem zpracovávat ta místa ve svém životě, kde prožívali určité napětí, určitou úzkost, určitou nejistotu, určitý strach, což se týká každého z nás. Každý to známe. A přepis limbického otisku je nádherný způsob, jak dosytit a na té prožitkové úrovni opravdu doplnit a napravit to, co v našem životě nebylo ideální.
A patří tam obrovská pozornost právě našemu zrození, našemu dětství, našemu dospívání, zasvěcení do vztahů, zasvěcení do intimity. Je tam vztah s rodiči, je tam oblast pro seberealizaci, což jsou typicky oblasti, kde jsme zažívali mnoho zranění. Jeden či oba rodiče tam pro nás nebyli tak, jak jsme potřebovali, nebo dalovali pro nás ten vztah, který jsme potřebovali vidět. Naše zasvěcení do světa sexuality mohlo být velmi bolavé a zostuzující třeba, ať už v té dětské formě, fuj, co to děláš, nesahej si tam, a nebo později, když jsme vstupovali do intimních vztahů, tak to ne pro každého bylo vždy tak nádherné, jak bychom si přáli. A nebo oblast seberealizace a vzdělávání, kdy pro obrovskou většinu z nás škola byla alespoň z části nutné zlo, kde se šprtáme něco, co nás nebaví, a naše talenty často nebyly vůbec podporovány. Někdy naopak, mnoho dětí zažilo a zažívá, že jim někdo řekne, no z tebe nikdy zpěvačka nebude, z tebe nikdy nebude spisovatel, na to nemáš, podívej se tady na Tondu, ten je mnohem šikovnější a tak dále. Takže tady v těch oblastech my jsme často tak jako podkopnutí, nebo máme sražené sebevědomí a seberealizaci. A tohle všechno lze dosycovat i zpětně. A právě přepis limbického otisku se na to zaměřuje a já vám o tom teď vyprávím proto, že se tahle zkušenost blíží. Já ji spolu se svým kolegou jednou za čas vysíláme jako online mini workshop a on bude probíhat zrovna tuto neděli, 27. od 17 hodin. První adventní neděli mimochodem, takže se můžete přijít spolu s námi naladit. A věřte mi, že je to zkušenost, která je obrovsky podporující, láskyplná. Když pak dostáváme zpětné vazby bezprostředně po té meditaci nebo té vedené vnitřní cestě, tak často lidé píší, že prožívají obrovské pocity lásky, úlevy, uvolnění, radosti ze života, ukotvení. A to je pak i to, co si nesete do dalších dní a do života. Takže já vás ze srdce zvu, ať už přepis znáte nebo neznáte. Je to i něco, co je krásné opakovat a pokaždé je to trošku jiná zkušenost. A pokud jste přepis ještě nezažili, tak se určitě běžte podívat, o čem to je. Najdete informace na mém webu denisapalečková.cz a hledejte přepis limbického otisku. Můžete ho sledovat z domova, po internetu, akorát si opravdu potřebujete udělat čas, protože není žádný záznam. Vysíláme pouze mezi 5. a zhruba 9. 10. hodinou s tím, že ten čas na samotnou meditaci, kdy potřebujete úplně nejvíc klidu, bývá zhruba mezi 6. a 8. Ta první hodinka je většinou příprava, povídání, vysvětlování a ten následující čas je potom integrace, ukotvování a také v samotném závěru odpovídáme na dotazy, já i můj kolega Richard. A ty otázky se pak týkají mnoha oblastí vašeho života. Takže se dostáváme často i k otázkám vztahů, intimity. Tak pokud je něco, na co byste rádi znali odpověď u sebe, tak můžete využít právě i ten závěr přepisu limbického otisku. Já už se na něj moc těším, protože zcela upřímně i pro mě je to pokaždé velmi krásná zkušenost, která je silná, která je dojemná a já jsem velmi vděčná, že se s vámi o tohle můžu podělit. Mějte se hezky a budu se těšit na viděnou.